Tak Honzo, Slavia prohrála i druhé utkání s Teplicemi. V čem byl dneska největší problém? Největší problém... Nevím, asi to, že se nadřeme na góly a jim tam dneska spadlo všechno. Nevím, v čem vidě příčinu. Jste měli dobrý vstup do utkání, pak jste měli dobrý vstup do druhého poločasu. A čím to bylo, že jste nedokázali udržet ten pozitivní vývoj toho zápasu? Tak měli jsme... máš pravdu, že jo? Spadlo nám to tam, drželi jsme to, ale... Pak jsme dostali zase šťastný gól, protože jak jsem řekl, jim tam prostě spadlo všechno, no a to nás prostě složilo. Ty jsi musel do toho zápasu rychle naskočit, jaké to pro tebe bylo? Upřímně to nemám rád, ale jako když se Mára zranil, tak jsem tam musel jít, že jo. Snažil jsem se co nejrychlejš probrat, abych byl připravený, ale bohužel já jsem snad neměl snad ani zákrok, jako to je blbý, no. Byla tady docela bouřlivá atmosféra, fanoušci připravili krásné choreo, tak aspoň to z toho dnešního zápasu se dá vzít jako pozitivum. Jo, já jsem rád, že jich došlo docela dost dneska, choreo bylo krásný a mrzí mě, že aspoň kvůli něm jsme neurvali aspoň tu jednu výhru. Série bude pokračovat v Teplicích, myslíš, že už je rozhodnuto nebo ještě zabojujete? Tak určitě zabojujeme, nevzdáme se, budeme bojovat až do konce, ale potřebujeme trochu víc štěstí a já musím taky něco chytit, jestli budu chytat, jestli Mára nebude v pořádku, že jo. Dobrý Honzo, děkujeme za rozhovor. Taky díky.